Do oprav Chebského hradu budou v letošním roce investovány desítky milionů korun. Podařilo se totiž získat dotaci na opravu vstupní partie hradu a cihlových hradebních zdí. V letošním roce se chystají poměrně velké investice, protože městu Cheb se podařilo vlastně získat velkou dotaci ve výši takřka 23 milionů a tato dotace by měla pořešit takový jeden velký problém, který nás trápí na hradě. Je to vlastně rekonstrukce cihelného pláště jeho východních a částečně i jeho západních kasemat. Co konkrétně si pod tím mají představit návštěvníci? Dotkne se to nějakým způsobem návštěvníků? Ono by se to v podstatě návštěvníků příliš dotknout nemělo, protože ten cihelný plášť je vlastně vnější plenta kolem našich hradeb. Když přicházíte k nám na hrad, tak je to část hradu napravo od naší brány až po hradní palác a týká se to toho barokního opevnění. Takže když budete přímo na hradním nádvoří, tak v podstatě to lešení a pány, kteří na něm budou pracovat a měnit ten dožilý cihelný plášť, tak byste neměl vidět. Turisti se samozřejmě dočkají taky novinek, budeme pokračovat v rozšiřování naší expozice starověké a středověké mechanické artilerie. Pro letošní rok jsme připravili takzvanou kočku, pod tímto názvem možná si leckdo představí lecos, ale v rámci této artilerie se jedná o pohyblivou obléhací nebo dobývací věž. Asi většina návštěvníků to bude znát z amerických filmů. Je to taková ta věž, co přijela k hradbám, vyklopil se můstek, přes ten můstek přeběhla řada statečných pánů a začala se nějakým způsobem popasovávat s těmi obránci, ať už pevnosti nebo hradu. Tak něco podobného tady budeme mít, nebude to ovšem v hollywoodském stylu, ale bude to odpovídat dobovým vlastně materiálům středověkým. S výhledem na sezonu, kolik dalších akcí Chebský hrad chystá? Chystáme samozřejmě spoustu dalších akcí v letošním roce, třeba po roční pauze bych zmínil velmi populární noční prohlídky se strašidly. V tomto roce připravíme především pro menší návštěvníky, my jsme to vždycky měli tak nějak bez věkového omezení a rozhodli jsme se opravdu specializovat se na děti, dejme tomu do 10 let, aby to bylo spíš v takovém pohádkovém duchu. Z dalších akcí bych jmenoval naší oblíbenou záležitost, kdy pozveme opět rytíře z doby císaře Barbarosy a potom, jelikož se nacházíme vlastně v osmičkovém roce, tak si připomeneme jedno méně připomínané výročí a to je konec 30leté války a v polovině července tu proběhne akce, která právě připomene konec 30leté války v roce 1648. To bude jedna opět z těch větších kulturních akcí, kterou budeme pořádat u nás na hradě. Pokud bych měl zmínit v tom dalším horizontu, třeba zářijové akce, tak je to oblíbené Babí léto, nebo již třetí ročník populárního, čím dál tím populárnějšího Ironmana, což je takové sportovní klání, taky pro všechny fyzicky zdatné. Podrobnější program hledejte v průběhu sezóny na webových stránkách www.hrad-cheb.cz.